Čokoládový dort s kaštanovým pyré. Na přípravu receptu budeme potřebovat 500 g slazeného kaštanového pyré, 140 ml smetany ke šlehání, 300 g hořké čokolády, 50 g másla, 6 polévkových lžic hladké mouky, 80 g krupicového cukru a 5 bílků. Horké vodní lázni rozpustíme na lámanou čokoládu. V míse smícháme kaštanové pyré se smetanou a změklým máslem. Z bílku ušleháme pevný sníh, do kterého postupně zašleháme krupicový cukr. Kaštanovou směs smícháme s moukou, přidáme rozpuštěnou čokoládu a nakonec zlehka vmícháme ušlehaný sníh. Připravené těsto vlijeme do dortové formy vyložené pečícím papírem. Dort pečeme ve středně vyhřáté troubě zvolna asi 50 minut. Upečený dort vyjmeme z trouby a necháme vychladnout.